přátelé, teď jdeme na to, před námi battle, který jsme opravdu čekali někde později, ne přímo teď v nejlepší osmičce. Na startu je totiž v levé dráze připraven Marko Zakouřil, v pravé Michal Reichert. Oba dva borci jsou samozřejmě velmi zkušenými závodníky a před nimi skvělý battle. Tak pánové, už se nám objevují pod tím přemostněním tady v Sosnové. Marko Zakouřil má velký náskok, co Michal Reichert trochu toho prostoru, a teď byl hodně rychlý, malinkatý úhel, Michal Reichert teď měl horkou chvilku, ale je naprosto na dveřích, Marko Zakouřil teď tím, že musí zatopit pod kotlem a tak činí, ale Michal Reichert se rozhodně nezdává, neskutečně s tím jedno, teď vůbec Michal Reichert tady vidíme, a Michal Reichert tam trochu podle mě ztratil orientaci, a Marko Zakouřil tam získal obrovitánský náskok. Uvidíme to v opakovaném záznamu. Tam se Michal dostal trošku mimo tu ideální stopu. Dostal se do toho obrovského dýmu z M2 Marka Zakouřila. A obávám se, že nevěděl úplně kudy kam. Bude to krásně vidět v té první pravé zatáčce. Tady ta horká chvilka u Michala Reicherta. Mě celkem překvapuje, kolik si nechal Michal prostoru na začátku. Čekal jsem, že bude nalepený opravdu v pár metrech už od iniciační zóny. A nebylo tomu tak. A teď přichází ten kritický moment. No, ztratil se v dýmu, prostě nevěděl přesně, kde je, nevěděl, kudy má pokračovat dál. V tom byl asi ten hlavní problém, no a prostě svolil, no, to se nedá nic dělat a vyústilo to tedy, řekněme, asi ve výhodu pro Marka Zakouřila. Ale určitě to nic nemění na tom, že nás čeká druhá, opět velice atraktivní polovina tohoto betlu. Trošku mě znervozňuje ten kous od Máry, už jsem si všiml předtím, že tam Marková M2 lehce odkuřuje v takových těch nízkých otáčkách, tak doufejme, že to nebude nějaký problém do budoucna. V tuhle chvíli samozřejmě pánové stojí obráceně, Michal Reichert vlevo z našeho pohledu, Marko Zakouřil vpravo, E39 M2 proti M3 E92. Ten výkon, co se týče u Máry 830 koní, myslím si, že u Michala Reicherta to bude někde také k hranici těch 900 koní, takže hodně podobné a druhé dějství je tady. Michal Reichert na trati jako lídr, Marko Zakouřil, který má zrovna výhodu z předchozí jízdy. Marko Zakouřil se snaží dostat se co nejblíž Michala Reicherta a trošku to přehnal. V levé vracáku dostává to, kterou se to snaží nějak studovat. A přehození a Michal Reichert velký problém i mimo trať. A Marko Zakouřil si jde pro postup. Tak, tam to trošku přehnal. Nebo že by technická porucha. Ale tam u Michala to vypadalo úplně jinak, protože to auto v tu chvíli jakoby přestalo jet a vycestovávalo stále dál, jako kdyby Michal nemohl zavdat tomu svému vozu a zatopit do té pravé zatáčky. Ale motor běží, tak možná si převodovka, nějaké kardan. Transmise. Ne, tak je tam podle mě nějaký technický problém na Michalově voze.